Nejdřív uděláme prezenčku, ať jsme si jistí, že jsme usnášení schopni. Jsi první. Pojď první. A takhle to je pořád, jo. A takhle je to i v té roli, takže Tereza to řekne. Ticho, prosím tě. Pojď. Zapisuj si to. Myslím si, že jsou to, jsou to lidi, kteří to myslí dobře, že jsou tam proto, aby vlastně trošku jakoby za pohled vlastně toho diváka, aby tam bylo s kým soucítit, ale aby to nebylo tak nudný, že to jsou jako jenom dobroserové, tak samozřejmě se jakoby se samozřejmě složej navzájem prostě, no, jako že se ukáže. No, jako ale mají záměr. Není úplně. No, ale mají záměr, a mají dobrý záměr, ale zjistíme, že prostě na schůzích SV nic takového jako dobrý záměr nemá šanci projít. Mně už je ten barák úplně uprdele. Ještě napadlo, helejte, já mám takový malý zverimex, že bych vám dal do každého patra kanálka. Mně se pan Novák hraje dobře, protože jednak jsem bydlel s panem Novákem v jednom baráku v paneláku, takže jsem z něj lecos nasál. A já jsem vlastně taky takový pan Novák. On to je člověk, který má na všechno takovou malou firmičku. A já mám asi 16 živnostenských listů, takže vím přesně, o čem ta postava je. Vy jste hlášený jeden, ale každý večer tam za váma nahoru nějaká návštěva. Paní Horvatová, to je žena, která je dosť, musím to povedať, je hlúpa, chudinka, no. Že je jediným životným cieľom alebo náplňou života aj každého dňa je sledovať ostatných, je strašne zvedavá, nie je to dobrý človek. Podobné postavy, jako je paní Roubičková, to jsou velmi lákavé postavy, protože se hrajou skvěle, protože samozřejmě spousta lidí takovýhle paní Roubičkový zná. No tak je to paní, která jaksi dbá na to, aby byly dodržovány stanovy a zákony a tak dále. No ale jak se ukáže v závěru, už pak tak přísná a striktní není a Bůh ví, jak to nakonec v novém družstvu bude vypadat, protože myslím, že se s těmi novými mladými ráda domluví. Nicméně vlastníkem je tvoje matka, takže bys měl mít taky plnou moc. Jo. Najviac na té schůzi škodil a s ničím nesouhlasil můj bývalý manžel, teda bývalý manžel paní Horvatové, pan Kubát, který byl už, podle mě, už na tu schůzi přišel s tím, že s ničím nebude souhlasit. Svině, bolševická svině, to je víc to nejlepší, co můžu o tom říct. Samozřejmě s každý s ním mám zkušenost, kdo tady žil v té zemi. To prostě každý. Já to ještě tak neodnes, ale z takových Kubátů tady je, bylo, je a určitě bohužel bude, tak si myslím, že takový ty Kubáti ty zničili život hrozně lidem v téhle zemi, že jo. Ne je důvod, ne je argument, ne je moje právo, ne nikdy. Zkušenost vlastně z takového bytového družstva nebo tak, nebo jako toho společenství vlastníků, teda nemám soukromou osobní, ale zažila jsem spoustu jiných schůzí za svůj život a bohužel je to vždycky plus minus stejný, že jo, když se má více lidí nějak dohodnout a pak je tam jeden šťourál a jeden nimrál a jeden, který je nepozorný a jeden, který všecko válcuje, no tak to je prostě o to, proto je to tak dobrá hra, že to myslím ukazuje velmi obecné jevy. Já jsem vlastník, rozumíte, to stačí.